ale bojujete s ochlupením na obličeji. Pěkné nemusí být bolestivé. Představujeme nový a vylepšený odstraňovač chloupků na obličeji Emporia. Není s pokročilou dvojitou světelnou kruhovou hlavou, která se přizpůsobí vašemu obličeji a zajistí rychlejší a snadnější odstranění chloupků než kdykoliv předtím. Je to tak snadné a není to bolestivé. Všechny chloupky dokonale odstraní. Schváleno dermatology. Jemně vymaže chloupky z povrchu vaší pokožky bez zarudnutí, pálení nebo podráždění, které způsobují jiné metody odstraňování chloupků. A chloupky nedorůstají silnější ani tmavší. Emporia je hypoalergenní a šetrná ke všem typům pokožky. Vejde se vám do kabelky jako tubar těnky. Ideální na místo návštěv salonu nebo jako pomůcka mezi. Svou první tubu těnky jsem si zamilovala. Perfektní mezi návštěvami salonu nebo místo nich. Miluji tu svou původní. Je sice bezvadná, ale jsem posedlá touto novou. Ahoj lidi, jsem tu, abych si s vámi promluvila o své nové posedlosti kosmetickým nástrojem, odstraňovačem chloupků Emporia Velvet Touch. Co se divíte? Toto zapnete, malé LED světlílko a je to způsob, jak rychle a snadno odstranit chloupky. Takže si to vezměte, dělejte malé krouživé pohyby. Aha, takže tohle je tady proto, abych se mohla snadněji nalíčit, abych se cítila hladší. Super snadné, žádné prostoje. Mějte to v kabelce, v autě, v kosmetické taštičce.